Máme včely, protože jsme museli udělat rekonstrukci jedné ze střech státní veterinární správy a při té příležitosti nás napadlo, že bychom tu mohli mít střešní včely, protože se tady s panem Uváčíkem potkáváme, protože na státní veterinární správě dole mají často svoje vlastní semináře a já jsem se zúčastnil a kolegové a přednášeli jsme odborné věci. Takže jsme hledali nějaký způsob a domluvili jsme se na společném projektu ještě se státním veterinárním ústavem, protože státní veterinární správa nemůže být chovatelem, protože zároveň veškerou tuto činnost dozorujeme. Z tohoto pohledu je naším cílem nějaká další propagace včelařství a vlastně určitě navázání i nějakých vyšetřování a tak dále z pohledu nákaz, z pohledu cizorodých látek a to. My samozřejmě jsme dozorový orgán, ale naší snahou je určitá osvěta. My tento rok už po druhé spouštíme projekt Máme rádi zvířata pro mateřské školy a uvažujeme i o tom, že vlastně bychom zde mohli třeba provádět určité vzdělávání vlastně zejména mladých lidí, mládeže a to, aby měli takový ten správný přístup ke zvířatům a věděli co a jak. Takže to byl ten náš hlavní záměr.